každý rok v současné době před nás jsou kladeny úplně jiné nové výzvy, a kterým čelíme, covid, válka, klimatická změna, další. A proto, abychom se mohli vypořádat s těmito problémy, tak potřebujeme mít odpovídající vzdělání, kritické myšlení, nejenom znalosti, ale také nějaké kompetence, schopnost aplikovat ty poznatky. A to je ten důvod, proč děláme ty revize. Existují školy, které už učí docela zajímavě a moderně, tak my bychom rádi rozšířili tenhle ten trend na všechny ostatní školy. Čekám na připomínky, které se týkají těch hlavních směrů revize. Ty by měly být vypořádány během podzima. Doufám, že po tom vypořádání ještě zkusíme ten materiál rozšířit do odborné veřejnosti k nějaké oponentuře, k nějakým dalším připomínkám. Zatím je to uvnitř ministerstva. Ten systém by neměl být tedy úplně oborově zaměřen, ale měl by mít nějaký přesah, ten vzdělávací program každý, aby děti mohly posuzovat nebo byly schopny posuzovat ten svět v nějakém kontextu. Nemělo to být fyzika, chemie, matematika nebo přírodopis, ale mělo by to být věda, a v rámci toho, aby studenti věděli kontextu, jak se ty otázky prolínají, jak fungují nějaké interakci. Takže to je ten účel, pro který se to dělá. Ty komise i mezioborové už se formují a doufáme, že ten proces bude dál pokračovat tak, abychom je měli v zásadě v roce 2023 hotovy, připraveny, aby v roce 2024 jsme mohli začít s testováním, v roce 2025, aby se podle těch nových rámcových vzdělávacích programů už mohlo učit. To, co je důležité a na čem se také paralelně bude pracovat, tak je příprava učitelů, protože bez nich to asi nedokážeme. A je třeba i učitele připravit na to, že by mohli zkusit učit trošku jinak, než jak byli zvyklí. Nebude to taková klasická frontální výuka, ale mělo by to být trošku návrat k našim českým tradicím nebo moravským. Škola hrou k Janu Amosi Komenskému, doufejme, že se nám to podaří a že to bude úspěšný projekt.